Now we should say something Functions. like, "Whoa, let's go!" You know, hype it a little bit. Can you hype it? Can you hype us? Nice! No, tak to byl extrémní cringe. Existuje stránka egrol.gg, kde si můžete koupit nějakou tu holku, aby si s váma zahrála nějakou tu hru, jak už LOLko, Fortnite, CSko, Call of Duty, a jak vidíte, je tady toho spousta. Vy té holce zaplatíte, ona si s vámi odehraje jednu hru a bude si s váma povídat a tak dále a tak dále. Zní to hrozně, ale dámy a pánové, jak jistě vidíte, evidentně to funguje. A my se jdeme podívat na to, jak to fungovalo v našem případě. Hej, to Co na děláme tady? lojách existují taky to lidé, že za peníze jdu s někým Ano, Jo. je beti, víš, kolik jich je, a hlavně babi, tomu čak tady je strašně. A tady si ty pkyňa, nevím, Hej. se Grandmaster v LoLku 20 euro za hru si pýta. Kdo? Grandmaster Ona derankla, ty v koko. LoLku. Ona derankla? Pojď Yikes. samo, už jdeme. Už je tady start, yes. Are you talking on Discord or Steam? Well... You can talk with us through game chat if you don't mind. Ale ona musíš po anglicky na ňu. No S ní já vývoj. vím. Já to úplně, co je Ona je chtěvě? co? Nevím. Pýtaj se, že ty zaplatil. Kolik stojí vůbec? Euro 50 stála. Že to jak jste Myslím. mohli dát tak kokotinu na peníze. Já nevím, co k tomu překecal? No, štartni to. Well, hey! Co? Čekám, jestli něco řekne. Však jsi nepovídal do hry, ty degeš. Vždyť jsem řekl, vole, hej. Ne. Hej, No, už ano. Hello. No, takže já jsem to potvrdil a ona s náma nemluví. To je svině. Ale on nechcela Discord, takže jakoby... Jako jo, no. To ti jebe, jaký pěkný hlas, no. Cože, já neslyšel, vole, já jsem to zaplatil a neslyším to, protože jsme auta bude. Oh, hey there. Tak, nice, má jako docela v pohodě hlas, co si budem. You have a really nice voice, man. Oh, sorry, girl. Man, thank you. Yeah. Prostě, you have a really nice voice, man. Yes. My friend has to reset PC. Tady to je v jedno, okay. Nice. How is your business doing? I don't know, I just started. Okay. Like yesterday. Oh, damn, yeah, I can see that. We needed yesterday some women or guys to play League of Legends and none of them responded. So, yeah. Oh, really? Yeah, so I'm glad you responded. So, thanks, at least someone. Oh, no problem, I actually can play League too. Nice. What was you MG? Yeah, I was MG, but deranked. So you are bad? No, I'm not bad. I just had that Russian team. Oh, okay. Russian team. Hey, and I can see you like anime. Yeah, I like. My Hero Academia. What is yeah. your favorite anime? My Hero Academia. Oh. Have you seen One Punch Man? Yeah, it's Nice. good. And even season 2? Yes. Nice! Okay. Genos and Saitama, right? Yeah. Ten tu. But my favorite character is Garou. Na Slováku má ráda, její nejoblíbenější anime je prostě My Hero Academia. Don't worry, the guy who left is a... Shut the fuck up, Bori, shut the fuck up. Okay. We talk on TeamSpeak, so... Kámo, má 50. Jste se spýtali, odkud je? Opýtajte se, odkud je? And where are you from? To kde z Czech Republic a my tady robíme pičoviny. What? Polska. Poland? Poland, yeah, yeah. Yeah, that's really close. We are from Czech Republic and Slovakia. I've been to both. Beautiful countries. I have been in Poland once. I was in Krakow. Or how do you say that?
Yeah. I live near there. Oh no, I said that I was in... Počúvaj, ty ju tu budeš balit, alebo budeš hrát? Já hraju, vole. A tak hezky tě zabil přes smoke, co si budem? Zabil, no. Minus jedna. I'm wondering what kind of ranks they have. Probably gold. Yeah. Že už jsem na dňu, easy club. Jak to, že normálně jsem stýl a zrazu mi to uhlupne do piče. Now we should say to something should. Like... Wow, let's go! You know, hype it a little bit. Can you hype it? Can you hype us? Wow, let's go! Nice! No, tak to byl extrémný cringe. Hej no. Normálně, co tebe? Musím já. Skalachan. Bylo horší než interrante toto. To jsem neuhl do lava. Kdyby nečekal jsem, že zabije dvoch. Já taky ne. Vidíš? Nice try. What other games do you play? CS, League, Apex. Apex, ten man of culture. I'm playing actually Tomb Raider. Recently, all the time. Single player, Harry. Oh my god! Hey, if you do this business, are you prostitute too? Wait, what? I couldn't understand. It's better to... Don't know it. Yeah, it's better to don't know it. Do you speak Russian? Takže Polka, vole. Not really. Kar, auto. Last car. Ukáž se ten nožík? No, pohoda. I can speak Japanese if you want. Yeah, say something in Japanese. Konnichiwa. Okay. To ti jebe, tak to ví každý, ale. Okay, that's normal. Anything unusual? Like... Okay. What kind of sentence? I don't know. Some cool sentence. Nihongo wa karimasu ka? A to znamená co? Že rozumí po japonsky. So you can speak Japanese well. To jsme to. Went through, man. To je? Tomu co jsi napsal. Jaj. Tak nechod na tobe. Jak šel dala 3 hlavy teraz. Ona? Hej, a jakoby... Nevím, či je zrovna gol 4 podle toho, jak se hýbala. Jakože bustla, nebo jakože... Jakože je dobrá, vtf. Kam on dodal typkový prefire, ale taky, že... Are you smurfing? Me? No. Yeah. No. Okay. Možno náhoda. Actually, I am, because I'm MG1. Yeah. Meat. Meat? Meat, no, hraje snále. Je to CT mapa? Aha. No, ne, pro nás, kurva. Pro nás. Píče, to je moje toto. Ale jsou zlí oproti nám, já pořád pustím. Pustím, ne. Ok. Ten já s tím tak za chvíli skapím. Kolem. Are you going to play Valorant? The new game one, yeah? Yeah. Heaven one. Maybe. Do you play this? Yeah, I will play Valorant. Chod na Ačko, počúvaj, vy sa tu normálne bavíte o hrách, co hráte, co ti jebe. Drž hubu, co... Za to splatil euro 50. Drž hubu, what did you say? Call of Duty, I play it. Yeah, me and my friend. A ty co, Andrej? Jeden na midě. Minus 50, no. Fable. Tady mám trošičku problém s molotovy. Co máš můj kalech, ten střílá sám. To vidím. No pojďme.
50 má minus 1. Či jebe, ty máš pohyby. Držu mu. No, toto keby vyhráš týmto momentem, tak já jsem piči. Já se nemohu nic, vy tady mluvíte všechno možná. Shogun, nechci nic vyprávět, máš 9 kilů, z toho dvakrát si zdal double kill. Všech jsou dobrý, vole, legendární hráč. Mm-hmm. A naposledný náboj. Naposledný tebe náboj, na, no. Nadržá VU animaci jako kot. Ty než zaplatil si teček, ty za tyho nemá jako tuším. Nemá kráč. Valorant, it's like yeah. Overwatch and Counter-Strike. You know? Term Riot Games. Shit. Yeah, mixed. But it's more like Counter-Strike. Samo proste ty mňa tak skurva nebejtíš. Do you want the defuse? No, you can defuse. Kurva, ja som čekal, že dojde, aby sa mi to ujebal. Obi dvaja. Two main. Nice. Let's go. Actually, nám vyhral a kolo. Ako jo, no. Well... Ja idem napečko. Náčko idem ja. Ne, pojďme to rošnout přesně. Dáte smoke? Ne. Taky nezabije výpo, tak máte report. Ten kdo to povídal, dáš mít. Konečně, Filip. Ostaňte tam. Hezky. Bomba A. Hej no, plantuje. Jde plantovat. He's planting. Musíte to vyhrát. Čekám. Behind the wall. Pekne, more. 50 efekt. Když měl 100, tak ho zabiju, no. Filip, ty ses mi smíl, že jdem na Ačko. Step say. Ačko. Pekne. Wow. Tak ne. Jako fra, díky. No, přesně. Full out do smoku, takzvaně, hoši. Ale furt nejsi nade mnou, šok vám. Full out, to bylo takzvaně full out do smoku. Trojka, samozřejmě. mid. To byl pro spray. On měl 40 HP. Well, GG. Well, thanks for game. Yeah, thank you. Škoda. Keby nesakujem jen dýka celou hru. Ale hrajem, tak by to bylo lepší. Shotgun ale máš zombie, takže pohoda. Nice. Co to znamená? Že jsem nejvíckrát zemřel prostě.